Lukáš Haraslín, hráč, kterého já jakožto fanoušek Sparty mám velice v oblibě, no a zároveň je to hráč, který jste si vyhlasovali, abych s ním vyhrál zlatý míč. A hoši, musím říct, že zrovna jednoduchý jste mi to neudělali. Ačkoliv je Haraslín Spartan, tak buďme upřímní, ve Spartě zrovna Ballon d'Or asi nezískáme, no a tím pádem zde máme velkolepý přestup právě tohoto slovenského křídelníka. Ovšem, co už není tak pozitivní zpráva, je to, že právě Tottenham měl zájem o jeho služby, no a Lukáš Haraslín přestupuje. Sice do Premier League, ale zrovna v Tottenhamu nevím, jestli vyhrajeme trofé. No, budeme doufat, že ano. Co se týče konkurence, tu Matistel... Co se konkurence týče, tu Haraslín nebude mít očividně tak velkou, protože zde reálně jiný levý křídelník, jak vidíme, není. Takže Haraslín zde bude mít jasné místo v základu. Co se právě formace týče, tu bych zvolil nějakou takovou. Máme tady SOZ, Xavi Simons, PKčko, Kolomuany, to ještě budeme muset pořešit, Solanke na hrotu, Richarlison, Matistel. Máme zde jako možnosti vlastně tady Kudus, na něj jsem úplně zapomněl. Zde můžeme právě dát i Madisona, no a Kulusevsky vypadá jako asi lepší možnost. Na levou obranu bych zvolil spíše Udogího, tomu věřím o něco více, takže takhle stoperská dvojice zůstane, no ale kdo odejde je Vicario. Ten v téhle sezóně předváděl strašný výkony, no a tak zde dáme hrdinu Tottenhamu Antonína Kinského. V obraně bych možná nahradil tady Romera a to je tak asi všechno, co bych upřímně dělal. Solanke na hrotu si myslím, že bude stačit, Mohamed Kudus na PKčku si myslím naopak, že velice obstojná pozice, no a Lukáš Haraslín na levém křídle z 29 lety, no buďme upřímní, i tak to bude o něco těžší. No a přesně proto jsem se rozhodl udělat kolo štěstí. Tohle kolo štěstí, kde máme neskutečné množství různého vylepšení, roztočíme pouze tehdy, když Tottenham vyhraje trofej, takže vlastně neroztočíme. No a nebo když Lukáš Haraslín bude mít 10 branek, po případě 10 asistencí, což si myslím, že by zvládnout mohl. Tak doufejme, že to tak dopadne. Na střední obranu přichází Ousmane Diomande ze Sportingu Lisabon. Sice má momentálně nižší rating než právě Romero, na druhou stranu do budoucna je to velice perspektivní hráč, takže doufejme, že se vylepší. Touhle základní 11 se nyní přesuneme na konec sezóny, no a uvidíme, jak se tomuhle výběru bude vlastně dařit. Hoši, nakonec jsem to ještě udělal o něco jinak. Nemáme konec sezóny, máme teprve začátek sezóny, no a to konkrétně 13. srpen. To z toho důvodu, že nás čeká superka, který bychom si samozřejmě mohli odsimulovat. Jak vidíme, takhle vypadá naše základní 11. Hráči jsou spokojení, no tak doufejme, že se to projeví na samotném výsledku. Já nebudu hrát důležité akce, nýbrž odsimulujeme tento zápas a vyhráli jsme 2-1 a Haraslín dal dokonce branku, takže máme hnedka povolený upgrade. No a ten si samozřejmě jdeme vytočit, tak uvidíme, co nám padne, doufejme, že něco pozitivního, ono tady jakoby negativního nic není a skoro tam padlo to nejlepší, máme ale plus 5 rychlost a plus 5 střelbů, což taky vlastně není vůbec k nahození. No a když jsme tento upgrade právě Haraslínovi dali, můžeme vidět, že má 81 rating, což je neskutečný. Opravdu jsem nečekal, že se mu ty statistiky až takhle vylepší. Teď už to nebudu zdržovat, my se jdeme vrhnout na polovinu sezóny. Máme zde leden, no a vidíme, že se nám daří, lomeno nedaří, tady se nám absolutně nedaří. A paradoxně Paris, kterou jsme na začátku sezóny porazili, jsme tentokrát úplně nezvládli. No a v Premier League, přestože to nejsou nejlepší výkony, ztrácíme pouze 5 bodů právě na Manchester City, což není vůbec špatný výkon. Ovšem, no, jak to říct, v lize mistrů máme svý problémy a vypadá to, že si úplně nečutneme. No a co se toho Carabao Cupu týče, tak zde jsme v semifinále, takže zde máme možnost na to vyhrát nějakou trofej, což by bylo super. Když se ale podíváme právě na Haraslína, tak vidíme, že má 15 plus 4 v téhle sezóně, což je asi bych řekl nepopsatelný, nevím. Tohle jsem úplně od Lukáše právě nečekal. No a znamená to, že má 10 branek. Tím pádem zase opět můžeme točit kolo štěstí. Tím já samozřejmě v žádném případě nebudu očekávat na nic a máme tady playstyle od Ronaldinha, no hoši, tak tohle bude ještě zajímavý. Když se podíváme na kartu právě tohoto brazilského křídelníka, vidíme, že playstylu má opravdu hodně. Má tady dost výborných, jako je finish shot a dead ball, technical, first touch, ovšem má tady i zlatý trickster. No a mě ta zlatá barva popravdě hodně láká. No a jak můžeme vidět, právě trickster jsem Lukášovi připsal, takže tento playstyle bychom měli. No ale hoši, nebudeme si kecat, pokud že chceme v této sezóně uspět, alespoň v tom Carabao Cupu, bude muset nejspíš vylepšit náš výběr, protože to úplně nejvíc
nefunguje, no a mě upřímně nenapadá, koho bych tady měl nahrazovat. Útočný trojzubec za mě poměrně funguje, no a to i přesto, že hrotový útočník má 10+4. Sice ano, mohli bychom koupit někoho jiného, ale já bych chtěl, aby ta hlavní hvězda byl právě Lukáš a aby tady neměl úplně velkou konkurenci. No a tak jsem se rozhodl koupit Pabla Barrioše z Atletica Madrid. Tenhle střední záložník nahradí Jamesa Madisona v našem základním výběru, no a právě James Madison odchází do Atletica Madrid právě za výměnu tímto mladíkem. Sice jsme tak přišli o kapitána týmu, na druhou stranu náš tým je o něco kvalitnější, sice by ještě šel možná vylepšit Destiny Udoji a možná právě Kinský. Je to, proč dostáváme třeba tolik gólů a proč se nám tolik nedaří, protože má rating 79 a buďme upřímní, FIFA na to reaguje prostě, takže má horší rating, takže bude dostávat víc branek. Na druhou stranu to nemění nic na tom, že já právě Tondovi věřím, no a tím pádem si ho v týmu necháme. 79 ratingy, tak se vylepšilo poměrně dost slušný upgrade, 75 mám pocit, že měl ze začátku, takže +4 sedí. No, my už jdeme dokopat konec sezóny. Na konci sezóny vidíme, že máme sice ještě zápas s Evertonem, ale máme zde jistou top 4, takže Champions League příští sezóně hrajem. No tak doufejme, že to nedopadne jako v téhle sezóně. Johoši, to byla slušná tragédie. Vesmě se na to můžeme i podívat, zde máme v finále Real Madrid Manchester City, takže EA je poměrně realistická, protože tento zápas vidíme s každým rokem. Každopádně my jsme na 30. místě, což jednoznačně od týmu jako je Tottenham je dost trapný. FA Cup, tam bylo ve finále Nottingham Forest a Chelsea, kdy Chelsea vyhrála na penalty, no a my jsme vypadli asi brzo, to tak vypadá. Jo, no tak tomu se vyjadřovat nebudem. V semifinále jsme si poradili s United, no a ve čtvrtfinále teda to City už bylo. Tak či tak bereme trofej, to je nejdůležitější. Co se statistik týče, tak vidíme, že Solanke se rozstřílel, 23+4 jsou slušný čísla a tím pádem ho nahrazovat asi ani nemusíme. Co se týče Lukáše Harasína, ten má 23 branek, což je hodně solidní, ovšem jenom 8 áček. Nejhorší na tom všem je to, že nám uteklo roztočení kola štěstí pouze o 2 asistence. Když se podíváme na hráče, co nejvíce asistovali, tak pátý je Kinský. Jasně. Dobře, proč vlastně ne? Na druhou stranu Pablo Barrios se docela rozstřílel za polovinu sezóny 3+1, no to se vlastně moc nerozstřílel, ale umí přidávat na branky, což je důležitý. Ovšem my zde máme ještě poslední zápas proti Evertonu, no a tady by Haraslín mohl dát třeba 2 áčka, to by bylo neskutečný, ale to se asi nestane. Výsledek dopadl 2-0 pro Spurs, což znamená, že jsou to 2 branky, potenciální 2 asistence. Ovšem, jak vidíme, nezměnilo se vůbec nic. A když nad tím tak přemýšlím, tak Haraslín se vylepšil o 1 rating, to je taky slušný. No a s vylepšováním taky pokračujeme, protože jak víme, vyhráli jsme Carabao Cup a to znamená 1 roztočení právě pro Lukáše Haraslína, tak doufejme, že to dopadne dobře. +4 rating, hoši. Tak tady se to začíná docela dramatizovat, protože to už znamená, že Haraslín bude mířit na světovou třídu. A to z toho důvodu, že Lukáš Haraslín má 86 rating, což je neskutečný. No a kdyby ho někdo chtěl koupit, už stojí 66,5 milionu, což je taky poměrně slušný. Tahle sezóna tak dopadla jednoznačně dobře, máme 2 poháry, no a zároveň máme dost solidní upgrade právě na Haraslínovi. No tak doufejme, že v příští sezóně půjdeme podobnou cestou, ne-li ještě lepší. Počkej, ty sleduješ moje videa a stále nemáš odběr na tomhle kanále? No tak to bych byl rád, kdyby si to napravil, protože dopustit se takové chyby je něco jak hrát Champions League a mít nejhorší tým, který můžeš ve FIFA poskládat. Ne teď vážně, chlape. Hele, zamysli se nad tím. Dáš odběr, což znamená, že mě tím extrémně podpoříš, no a za druhý, moje videa nebudeš muset pracně vyhledávat na internetu. No a ne, že by se ti to povedlo. Každopádně teďka zpět k věci. Dej prosím ti odběr, zaškrtni i zvoneček, no a když se žuto, klidně zanech like. No a my pokračujeme dále ve videu. Takhle hoši, museli jsme udělat trošku očistu, protože, no, jak to říct. V našem týmu bylo poměrně plno a měli jsme kolem 40 hráčů, což by bylo tak na 3 základní 11, no a tím pádem jsem se rozhodl pro trošku přísnější očistu. Momentálně máme ale 34 hráčů, ještě spoustu nabídek nebylo přijatých od nějakých klubů, nebo je neposlali, nebo hráči nechtěli odejít, takže vlastně jsme se nezbavili ani tolika hráčů. Takže uvidíme, kdo všechno vlastně odejde. Na druhou stranu já si myslím, že je nejvyšší čas na to přivízt naopak nějaký hráče. Tím prvním bude Marcus Thuram, který přichází na pozici hrotového útočníka, má o něco lepší rating než právě Dominik Solanke, no a tím pádem bychom mohli docílit toho, že Haraslín, když pošle přidávku, tak splní 10 asistencí, no a neskončíme na 8. Bude lepší, kdybychom skončili na 9, naopak Thuram si myslím, že nám k tomu pomůže. Na druhou stranu to není ani úplně tak mladý hráč s vysokým potenciálem, takže zlatý míč mu nebude tolik krát, teda doufejme. Další, kdo bude oblékat dres Tottenhamu, je David Hansko, taky bývalý Spartan
Spartan a taky je to Slovák. Takže někdo, abychom tady zpříjemnili Haraslínovi ten pobyt v Anglii, no to bychom měli vyřešený. Ovšem v realitě bych mu tenhle přestup úplně nepřál, stejně tak jako právě Lukáši Haraslínovi. No a poslední, kdo přichází, je Ait Nouri. Možná si říkáte, proč jsem koupil tohoto levýho obránce, když už jsem koupil Davida Hanska. Důvod je jednoduchý. Já jsem se totiž rozhodl Davidovi Hanskovi změnit pozici na SO, no a přidalo mu to plus 3 rating, takže nyní má 86 rating. Tohle si myslím, že je hodně solidní upgrade. No a z Davida Hanska je momentálně jeden z nejlepších stoperů ve hře. No všem to znamená, že Ousmane Diomande tady má konec kariéry. Tottenhamu samozřejmě jinak bude hrát stále, je mu 22 let. Po přestupech máme tedy takovýhle tým. Já si osobně myslím, že je mnohem lepší než v minulé sezóně, vylepšili jsme ho poměrně dost, no a taky si myslím, že bychom mohli vyhrát o něco více trofejí, tak doufejme, že se to povede. Konec sezóny je zde, no a jak vidíme, jsme druzí a Arsenal nám přebral to prvenství, o 6 bodů měli náskok, což rozhodně zamrzí. Do toho se tedy ještě hraje zápas, takže můžeme klidně skončit třetí. Ovšem Liverpool hraje 2 zápasy, takže ve finále klidně můžeme skončit i hůř. Co se týče FA Cupu, zde právě vyhrál Liverpool, no a my jsme vypadli v 6. kole proti West Hamu na penalty. Carabao Cup, zde jsme měli Manchester Derby, no a my jsme vypadli ve 3. kole nad Newcastlem. To je velká ztráta. No a Champions League je Galatasaray ve finále, dejme tomu, Liverpool je tady, no a my jsme vypadli nad AC Milan. Tak to je hodně špatná sezóna. Jediný, co to může zachránit, jsou Haraslínový čísla 38 plus 8. Takže máme jedno roztočení kola 6. Co se týče základní 11, vidíme poměrně solidní tým a upřímně já nevím, koho mám vylepšit. Dost pravděpodobně půjde třeba Kulusevsky vylepšit a asi to i uděláme. Teoreticky Xavi Simons, ale tady fakt jako já nevím. Kudus, toho bychom vylepšit mohli, protože měl lepší čísla, ale nebylo to úplně nejlepší. První hráč, který přichází, je Phil Foden, no a já doufám, že tenhle 160 cm skřítek bude fungovat o něco víc než Xavi Simons. Další hráč, který přichází, je náhrada za Mickeyho van de Vena, který jde ven. Jako chápeš, jakože Mickey van de Ven, jakože Mickey van jde ven. Ne, to se nepovedlo. Každopádně Upamecano přichází do našeho celku, no a tím pádem jsme nahradili našeho stopera za tohoto francouzského stopera, který má o něco lepší rating, navíc se ještě dokáže vylepšit, takže mu věřím o něco více. No a hoši, v průběhu přestupového období jsem úplně zapomněl na tu nejpodstatnější část, no a to je roztočit kolo štěstí pro Haraslína za 10 střelených branek v minulé sezóně, takže se na to hned teď vrhneme, máme tady roztočený kolo štěstí, no a připisujeme libovolný playstyle, tak to zrovna není nejlepší věc. Playstyle už jsem Haraslínovi dal, no a dal jsem mu Rapid, tak doufejme, že mu pomůže. Plně jsem nevěděl, jaký jinačí playstyle jsem mu měl dát, tak doufejme, že tohle byla správná volba. Na pravý křídlo nakonec přichází Brian Mbeumo, vybral jsem ho z toho důvodu, že nemá úplně nejvyšší rating, navíc už je o něco starší a tím pádem by nemusel právě Lukáše Haraslína okrádat to zlatý míček, kdyby jsme nějaký měli získat. No teď jenom doufejme, že bude lepší jak Mohamed Kudus. No a poslední dílek do skládačky je Federico Valverde, který v základní 11 nahradí Pabla Barrioše. Právě Pablo Barrios byl právě hráč, který se mi úplně statistikama nelíbil, no a to nejenom tuhle sezónu, ale i tu minulou, tedy předminulou a minulou. Už jsem se do toho zamotal. Každopádně Valverde si myslím, že by ho mohl obstojně nahradit. Takhle tedy bude vypadat naše základní 11 pro tuhle sezónu, no a doufejme, že to dopadne o něco líp než ta minulá sezóna, protože ta byla opravdu hrozná. Taky doufejme, že právě Lukáš Haraslín obdrží více jako 8 asistencí, například 10, no abychom mohli roztočit další kolo štěstí. No a co se týče plánu rozvoje, tak Lukáš Haraslín se začal i poměrně vylepšovat. Tomu je 31 let. Nyní se ale přesuneme na konec sezóny, kde uvidíme, jak se našemu celku daří, no a hlavně jak se dařilo Haraslínovi v této sezóně. Co se týče Premier League, máme 3. místo a máme určitý počet bodů, který jsem se rozhodl, že nebudu číst. FA Cupu vyhrála Chelsea nad Manchester United, který nás v semifinále poslal domů. Carabao Cup vyhrál Arsenal, no a my jsme se dostali do 3. kola. Tak tady to asi nikdy nevíde. No a Champions League Paris Saint-Germain a Borussia Dortmund. A Tottenham vypadl nad Bayern Mnichov v 8. finále. OK, to je poměrně v pohodě. S tím jsem jako v klidu, protože přeci jenom Bayern Mnichov má neskutečný tým. Jediný, co nás může potěšit, je Lukáš Haraslín a jeho individuální výkony. A už jsem se upřímně lekl. Nakonec se to ale povedlo. 80
89 rating. Borec očividně nepotřebuje ani naše kolo štěstí, no ale za své výkony, který předvedl, si připsal 2 kola štěstí. Beumo i Thuram měli o něco lepší čísla, Thuram má taky 89 rating, tak to je trošku blbý. Ovšem, abych na to hnedka teďka nezapomněl, jako se stalo skoro minulou sezónu, tak to roztočíme hned teď a nebudu na nic čekat. První točka pro nás znamená plus 10 střelba, což to je slušný rating. Otázka je, jak moc to teďka budeme ještě moc vylepšit, protože Haraslín má neskutečné statistiky. Každopádně tak či tak se to hodí, no a my zde máme ještě plus 15 dribbling. OK, z Lukáše Haraslína bude novej Neymar junior. Lukáš Haraslín má momentálně 91 rating ve 31 letech. Tak uvidíme, třeba do tuhle sezónu konečně vykope. V finále Lukáš Haraslín už se teďka zhoršuje, no a už mu to i rating 1 zhoršilo, takže no, nevadí. Ačkoliv vlastně trošku jo. Na druhou stranu nebyl to ale jenom Lukáš Haraslín, kdo se neskutečně vylepšil. Už jsme v nové sezóně, no a všiml jsem si, že Kinský zaznamenal taky dost solidní upgrade. Upamecano +1, Pedro Porro, myslím, že taky +1, to stejný David Hansko. Jediný, kdo se nevylepšil, je Valverde a možná Kulusevský, ale nejsem si jistý, jestli náhodou neměl 87. Neříkám nic, Libor Novák mě jako hodně láká a dokonce bych na něj měl i finance, ale tady bychom potom s Lukášem Haraslínem Ballon d'Or asi nevyhráli. Stejně tak, jak jsem našel neskutečného Roťáka, tak jsem našel i neskutečného levýho obránce. Mladíčký Portugalec Guterres tak přichází do našeho celku, no a stál mě neskutečných 200 milionů. To znamená, že jsme totálně na mizině. Na druhou stranu hoši šlo vlastně odolat. Já si úplně nemyslím, protože ty statistiky, jak vidíte, jsou neskutečný. Má teprve 16 let a má taky neskutečné množství playstylů. Hoši, takhle. Hodně dlouho jsem hledal a našel jsem ve volných hráčích tohoto brankáře, což ano, máme tady Antonína Kinského, ale myslím si, že je největší čas na to se s tímhle brankářem rozloučit. Dát možnost také Kinskému si zachytat někde jinde, protože nám jde o to, aby jsme vyhráli trofej co nejdřív. Lukáš Haraslín má 32 let a už se zhoršuje, jak už jsme si říkali, no a to není samozřejmě úplně ideální. Tím pádem právě tenhle brankář by mohl přivítat do našeho klubu. Dost pravděpodobně se jedná o regen Thibauta Courtoise, ačkoliv přímě si myslím, že pořád bude Courtois chytat, ale to je jedno. No a jak jsme si ukazovali Libora Nováka z Česka, který hraje v týmu Borou, tak není jediný Čech, který hraje v týmu Borou, protože tam je ještě Benjamin Kadlec. Můžu se zeptat, proč nemáme takovouhle českou akademii i v realitě? To by byl život strašně krásný a třeba bychom i ten World Cup vyhráli. Aspoň, že tady ve FIFA a už jakoby borci mají hodnotu 287 milionů, chtějí 412 za tohle Benjamina, tak takhle uvidíme, jestli tohle fitneme. A potom chtějí za Libora Nováka 377. Libora Nováka já brát nebudu, mě zaujal právě Benjamin, protože je na SOZ-ku, ale borci berou 18 000 plat. No, musí si chlapci trošku polepšit. A minimálně u toho Benjamina se o to pokusíme. Antonín Kinský jde na přestupovou listinu, stejně tak Ait Nouri jde na přestupovou listinu. No a dále pokračujeme s hráči jako je Phil Foden, který tady byl pouze jednu sezónu, ale Benjamina prostě chteme, proto si takzvaně jdeme, i kdyby to mělo stát cokoliv. A chtěl jsem prodat ještě jako, ale v průběhu toho, jak jsem kecal, tak jsem na to zapomněl. Když už jsem ale Kinského dal na přestupovou listinu, musíme vzít tohoto Axela Desmeta, který nám bude chytat v bráně 91 rating v 21 letech, je neskutečný ohodnocení, no a tím pádem bychom mohli nabídnout plat třeba takových 160 000, to by myslím mohl přijmout, dáme mu podpisový bonus 1 milion, no a jak vidíte, hráče jsme už nějaké prodali, takže máme zase o něco víc peněz, my jsme zase tak na mizině nebyli, to jsem jenom tak jakoby přeháněl, no každopádně nemění to nic na tom, že máme nový brankáře v Tottenhamu, no a tohle je jednoznačně ten nejlepší, co si v Tottenhamu minimálně já vybavuju, takže doufejme, že se to nějak na těch týmových výkonech také projeví, protože jinak je to docela trapný. Další hráč na odchodu, Ait Nouri do Arsenalu, klidně ho tam pošlu, no a Antonín Kinský má tady taky slušnou nabídku, všem my to zkusíme trošku vydelegovat, možná jsem i u toho Ait Nouriho mohl dát delegovat, tak zkusíme ten Liverpool, ale myslím si, že peníze mít nakonec budeme, protože už přišla i nabídka právě na Phila Fodena, sice z týmu, o který bych to minimálně nečekal, ale Brentford nakonec vykradl nejspíš 3 banky. No a nakonec to vyšlo, hoši, musel jsem sice přispět trošku i svých peněz, ne, kecám nemusel, díky bohu, protože jinak bych neměl ani na nájem. Každopádně Benjamin Kadlec přichází k nám do týmu střední ofenzivní záložník, který bude nejlepší na své pozici, to vám říkám. A možná už právě teďka je, upřímně nevím, jak je na tom Jamal Musiala nebo takovýhle podobní hráči. Ovšem, Kadlec bude nosit číslo 8 na zádech, no a budeme tak doufat, že se tomuhle hráči
bude dařit a taky, že nepřestřílí Lukáše Haraslína. Tohle je poměrně velký risk, tak doufejme, že nás Kadlec úplně nepošle do hajzlu. Ještě by se mně možná líbila náhrada za Pedra Pora, ovšem, jestli někoho najdu, to si nejsou jistý. No a doufejme, že taky bude levnej, protože jinak jsme v háji. Hoši, já nevím, jak to říct. S českými hráči se zde roztrhl pytel, protože Hanuš Vávra je další český hráč, kterého jsem našel. 80 rating, ale taky solidní POčko. Každopádně i přesto, že jsem našel toho Hanuše Vávru, tak nikdo jiný tam nebyl. No a 80 rating nám úplně stačit nebude. Takže se zde nebudeme zdržovat žádným hledání hráčů a jdeme opět na konec sezóny. Máme zde konec sezóny, no a takhle vypadá náš tým. Kadlec nehrál z toho důvodu, že byl zraněn. Turam, Beumo se vylepšili na 90, Haraslín 91 vrátil se na svůj rating, no a musím říct, že ten tým vypadá velice obstojně. Teď už otázka, jak to vypadalo na hřišti. No a vidíme, že jsme vyhráli Premier League. Neskutečné se stalo realitou, protože Tottenham bere Premier League. Poslední zápas máme proti Arsenalu, kteří na nás ztrácí 11 bodů, ale tenhle zápas bude už pouhou formalitou, tak či tak doufejme, že ho vyhrajeme. Přece jenom jedná se o londýnské derby. Co se týče FA Cupu, tak Brentford vyhrál, no a my jsme vypadli. Jak je tohle sakra možný, když vyhrajeme Premier League s náskokem 11 bodů, nevím, ale vyhrál Blackburn. Carabao Cup si připisuje City, no a ti nás také vyrazili ve 4. kole. Taky jsme, hoši, ve finále Ligy mistrů proti Bílému Baletu. Ovšem, hoši, tentokrát víme, že jsme vyhráli jednu trofej. Jsme ve finále Ligy mistrů, ale jak vlastně na tom byl Haraslín. Ten měl jednu z nejlepších, ne-li vlastně tu úplně nejlepší sezónu ze všech jeho sezon na světě, protože 35 plus 21, 60 zápasů, to je neskutečný. Turam ale taky nebyl vůbec pozadu, ten měl tedy jenom 30 bodů, takže ve finále byl pozadu o nějakých 26 bodů. 23 plus 14 Beumo, taky super sezóna. No a jak dopadl náš Kadlec, kterýho jsme koupili za x milionů, 3 plus 11, no, čekal jsem něco lepšího, ale dejme tomu. My si ještě za to, že Haraslín měl neskutečnou sezónu a neskutečný čísla, můžeme roztočit naše odměny právě pro našeho slovenského levého křídelníka. No a první odměnou bude tak dost pravděpodobně plus 5 na všechno, hoši, tak tohle bude Haraslín v primu, hoši, to vám říkám na rovinu. Druhá točka už se roztáčí, no a tak doufejme v nějakou pecku. Ještě na závěr plus 5 rating, no tak tohle, hoši, já nevím, co mám na to říct. Pravda je taková, že sice my ještě nemáme vyhranou Premier League, ale jak jsme mohli vidět, ten náskok máme extrémní, takže my už rovnou točíme třetí točku, no a doufejme, že tam bude omládnutí o 5 let, hoši, tak tady Haraslín bude v neskutečným primu. A hoši, možná mi to nebudete věřit, ale je tomu tak. Haraslínovi to vyšlo na 99 rating a do toho má ještě 27 let, takže tohle bude neskutečná jízda, co se týče finále Ligy mistrů. Máme tady ocenění pro hráče sezóny. Je možný, že by to vyhrál právě Lukáš Haraslín? Že by taková jednohubka předtím, než vyhraje právě zlatý míč, a je tomu tak. Lukáš Haraslín je player of the season. No a nemůžeme se absolutně divit, jeho statistiky byly neskutečný, no a za ty si také zasloužil neskutečný upgrade. Takhle vypadá základní 11 Realu Madrid. Kubarsi. A to bolí, jakožto fanouška Barcelony. No a co se týče základní 11, za mě není to špatný. Nuno Mendes, to je poměrně solidní. No, je to nejlepší levý obránce na světě, takže poměrně solidní, je docela urážející právě pro tohle hráče nakonec. Každopádně máme tady stále trojici Vinicius Junior, Mbappé a Bellingham, tak doufejme, že jim to na hřišti nebude fungovat tak, jak jim to nefunguje v realitě. Ale na druhou stranu, hoši, dá se to srovnávat s tímhle týmem. Lukáš Haraslín 99, Turam 90, Beumo 90, Kadlec 92, Valverde, Kulusevský 91, 92, 91 také Guterres, Hansko, Stoper, Upamecano 90 rating, Pedro Porro 89, kterého jsem chtěl nahradit, se taky vyzbíral, no a Desmet 92 v bráně. Dáme rychlou simulaci, no a dopadne to v náš prospěch. Je tomu tak, 4-1 Haraslín si připsal dokonce jednu branku. Asi mi tedy nebudete mít za zlý, že v tom našem týmu už nebudu dělat žádné změny. No a bez nějakého zdržování se rovnou přesuneme na ceremoniál Zlatého míče. No a je to oficiální. Haraslín byl oficiálně oznámen jako vítěz Zlatého míče roku 2029, no a to si myslím, že jednoznačně správně. Přes jeho neskutečné statistiky i přes jeho neskutečný rating, který se mu nakonec vylepšil až na 99, si myslím, že tady nebylo pochyba o tom, že by právě nevyhrál tuhle prestižní trofej. Já doufám, že jste si video užili, pokud ano, budu rád za jakýkoliv komentář, like, po případě sdílení, odebírání mého YouTubeového kanálu, po případě můžete také zkouknout videa, co vám vyskočily na obrazovce.